Víš? Ale i co dělá, aby to bylo vidět, tak. Klavný Max. Maxi. Maxi. Jo. Co ty ne? Pojď, pojď. Makule. Yeah.
někdo, tak to pořádně vytázím, protože taky všude dojdu, tak je mám dobré slovo. Vůbu je tam nějaká věc, to je atendy. Tam není vlastně, jak tam má ty věci. Není to tam nějaká, je to tam člověk. Výbuj, jsi šikovný. Kde ten obojek? Jo, vidím, vidím, vidím. Potom jmenujeme být, když začne brečet. Dobře, pojď.